Před 2 lety se syrské město Kobání zbavilo teroristů z Islámského státu. Takřka všichni jeho obyvatelé utekli do Turecka, ale po porážce džihadistů se zase vrátili a pokoušejí se město znovu postavit. Z většiny domů se staly ruiny, chybí dodávky vody i elektřiny, život komplikují nevybuchlé miny. Ve městě vstávajícím z popela natáčeli Markéta Kutilová a Lenka Klicperová. Město Kobání na severu Sýrie se stalo symbolem války proti Islámskému státu. Jako jediné se mu dokázalo ubránit. Říká se mu také Stalingrad Blízkého východu. Právě uplynuly 2 roky od doby, kdy byli radikálové v Kobaní poraženi. V ulicích města proti sobě bojovalo asi 4000 džihadistů a zpočátku je několik stovek Kurdů. Porážce Islámského státu pomohly letecké údery, které zanechaly město v ruinách. Islámský stát zaútočil na Kobání v září roku 2014 těžkou technikou a tanky, které předtím džihadisté ukořistili armádě Bašára Asada. 50 tisíc civilistů z Kobání a 100 tisíc civilistů z okolních vesnic uteklo do Turecka. Ve městě zůstali jen bojovníci, pár místních novinářů a lékař. Je décide que je suis reste ici jusqu'à ce qu'il y a un personne qui est défense sur notre terre contre l'État islamique. Je suis ici pour il. Il y a beaucoup des éléments de Daesh qu'on a soigné ici. Je soignais un élément de 13 ans. Il y a beaucoup des enfants entre les éléments de Daesh. Qui est réfléchi pour un seul idée. Qu'il faut que je meure. Pour que je aille à la paradis et je prendre 40 40 quoi virgin OK شاركري وتولي شهيد كاتي ما هي ديون دم هوتنا بابكي من بو دما هون ما دعيش بو شهيد وشا زوري استماده وتشت الحمد لله. Koncem roku 2014 se Kurdům podařilo přesvědčit koalici vedenou USA, aby bombardovali pozice islamistů v Kobání. Proti bylo Turecko. Nálety rozhodly o porážce Islámského státu. Kobání bylo osvobozeno 27. ledna 2015. Cena za vítězství však byla obrovská. 80% města bylo totálně zničeno. Přesto se do Kobání hned začaly vracet z Turecka 10 000 civilistů. Ve městě ještě ale nebylo bezpečno. Stovky lidí za svůj návrat zaplatili životem, protože Islámský stát se do Kobání vrátil. 25. juin et on a perdu presque 250 personnes après l'entrée de Daesh à centre-ville. چورج مارا من شش مارا برای من دیگه یک جی برای من ام 11 شهید مارا من نظر مثلا از عمری ازانم ایجیان 14 سال بود ام مصطفی تقریبا سوپ 4 سال ها بود
ای همو 3 سال هین تمام نبود بود امکان می 27 هبون ای بوزین شغلی 35 36 یا اون دوری 6 کیلومتر 5 کیلومتر یعنی 6 5 کیلومتر او نو بره مده یعنی او به خود کش خود گیور تمام هر گنده کی او مهنه مثلا درد کردن گند گند هم دگرم بشوی Mnoho z těch, kteří se do Kobání vrátili, zabili miny. Než se Islámský stát z Kobání stáhl, město i okolní sady a pole zaminoval. Tenhle sad je v podstatě minové pole, takže i my, když tady jdeme, tak musíme jít přesně ve stopách našeho průvodce, abychom měli jistotu, že na nic nešlápnem. Po hardo je mne, a zíš kurkeme. Dobo se vtáru, okr, mdo tak, jo. Ve dobe, ma džordi žihot, ma zajtuně chobara vkrn, ma disa budem kr, disa ma džod kr, mdo tak, jo, uhin čor žijet nevdona. و هم نویرش بروه ورن نیب عیرد. هم خوده دنیرن و دنیرن که ورش مره پاک بکن، راکن. Zpět do Kobání se vrátili téměř všichni obyvatelé města. Přitom mohli pokračovat do Německa. Tehdy fungovala balkánská cesta, kterou uprchlíci proudili do Evropy. Jenže Kobání je jiné. Namísto do Evropy se lidé vraceli zpět do Sýrie. Budovat svoje město, kde nebyla voda, elektřina, školy ani nemocnice. Hafteu 5 že bažer kishtia to bu kharab kran. De hamu wara de kharab kran hat bu chekran. Dwari binasazi de yani bunya tahti af kharab kran tamami kharabiye. Bu han jwanaji niv خرابونه و نیف خرابونی جی نزدیکی 3000 خانینه زرار کو ما تثبیت کری و کی راپور د واره تندرستی ده چه بو کم چه بو دکترین سینور نماس نه کی آل کاربون هم به تثبیت کری کو قرش بج بو کوونه آل کاری بده اف هم به پرتیم کردستانیا دو پرناتین صندوق جنود آواکرنا کوونه هم وگری هم هاتن مدی مفچو خواهدی که هم نکد نقیبی تشتک نمایه با ده جور هم چکار هر حد ایکو کوانه بو مال خواهد او بکرا ترمیم بکرا چه بکرا ایکو مال خواهد چه که ترمیم کرد چه کرن ایکو ایرادات ما هم لسر خواهده داره ما پرجه دار شویدی نه نسبه کوانه پر دار شویدی نه به هزار دار شویدی نه مثلا گند ما چو گند ایگ دی این نسبا که پرش داره شد وقتی خواست داره زیتونی ناب خواده هم ناش نه هم طبعا مریض خواسته حیاتا که خوش عیش ببه مریض خواسته حیاتا که وان چه گرم تو پیچی و یا پکم یا پجم اوا هسنا ایکو اسنا کوبانی توایی خرابه بو جبر بشکیش بنیاتون درخستن انسان هنه دارنش خواه را توب دکن در دخن دینه دفروش نمه هیجر هم جوی اصنی راست دکن دفروشن Hlavní důvody, proč v Kobání pomáhá málo kdo, jsou dva. Zdejší režim a vztahy s Tureckem. Kobání je součástí oblasti Rožava, kde Kurdové vyhlásili svoji autonomii, byť s režimem Bašára Asada spolupracují. Zdejší režim je ale marxistický a je přímo napojený na PKK, kurdskou stranu pracujících, kterou Turecko považuje za teroristickou. I proto Turecko uvalilo na Rožavu embargo a pozice Kurdů často ostřeluje. V současné době Kurdy podporují zejména Spojené státy americké. Celé Kobání je nyní obehnáno zákopy. Město pomáhají chránit i ženy.
سبب من طور رئیسی مدی از بون رو تاقلم نابم یعنی یعنی از زمین نزونم یک ایدو بیسونه که عمر چی که مزنده به نکنه تاقلم به جیو که دینه مثلا پر بمران زور دوه. Válka v Sýrii vyvolala obrovskou inflaci a ceny jsou vysoké. I proto mnoho dětí chodí do práce na místo do školy. Nevím, jednostavu má vrcovat má chovutk má. Jinče vidím. Mazum by mám, ale kachovak. Dnes v Kobáni žije více lidí než před válkou. Přistěhovali se sem lidé z okolních zničených vesnic. Funguje zde už 8 škol a 2 nemocnice. Několik hodin denně jde elektřina a voda. Většinu domů si lidé dokázali opravit nebo postavit znovu. Rodí se děti, konají se svatby. Do města se vrátil život. Hayran awa zendi awa